Jo, takže název na omítku. Ano. Super. Někde ve výškách? Trošku nebezpečné. No, super. No a tam dělají koncerty a takový. Malujeme na zámku. Potkali jsme tady ticho. To je ta vzácnost, která je potřebná pro každého, obzvlášť pro umělce. Poprvé v životě jsme sáhli na ticho a pochopili jsme, že ticho má barvu, má tón, má strukturu a co nejvíc má ohromnou inspiraci a náladu. My dokazujeme, že můžeme malovat spolu, protože v době egoismu a stavění plotu my rušíme hranice, rušíme všechno a děláme jednu vzácnou věc. Malujeme spolu, přitom každý z nás maluje zvlášť. A tím vyhráváme my a vyhrává umění. Tak pro mě bylo velice opravdu inspirativní pobývat tady v tomto prostoru tohoto zámku, nikdy jsem tady předtím nebyl. A nejenom ten zámek sám o sobě, který působí, aspoň na mě teda uklidňujícím způsobem, i ta příroda kolem. Měli jsme možnost se tady podívat po okolí, všechno tohle dohromady a celý tenhle kraj je skutečně velice inspirující. Je to vidět určitě, věřím i na moji práci, takže tady třeba máme kousek přírody, kterou jsem tady měl možnost kolem sledovat, ale inspirace byla i z jiných zdrojů. Já jsem velice spokojen s tímto sympóziem, protože jsem tady strávil krásný čas s dobrými přáteli, což je taky velice důležité, to mi určitě všichni potvrdí, že na sympóziu je důležitá ta takzvaná parta, což je základ vlastně všeho. Cítil jsem se tady velice dobře a pokud budu mít v budoucnu šanci, určitě se sem rád vrátím.
Máme tu možnost tvořit v úžasném prostředí zámku Kamenice nad Lipou, který vytváří jedinečnou tvůrčí atmosféru. Ale nejenom samozřejmě ten zámek, ale především ta parta lidí, která se zde sešla, mě osobně pomáhá k obrovskému uměleckému růstu, protože se navzájem respektujeme, vážíme si jeden druhého a učíme se. Učíme se nejenom my sami od sebe, ale každé setkávání lidí a výměna zkušeností je ve všech profesích velice důležitá, o to víc v té umělecké, protože já mám pocit, že pokud by člověk zůstal jenom v ateliéru, tak by vlastně neviděl tu rozmanitost života, rozmanitost uměleckých, ale i lidských názorů na řešení různých situací. Takže pro mě setkávání a výměna zkušeností je nejdůležitějším motorem v tvůrčím procesu. Tohle si povidíte, není to fotka, je to video. Jo, něco přirozenýho. Years ago in Rangers in Austria, together with Theodor and his son, Okay. Elizabeth Springer. She will come on Friday. This is a picture. No, these are pictures, yes, photos. Photos. Okay. And this is another lady from Austria at the border, not far away from the border. And this was this year. This is me too. And good colors, very good canvas, very nice place to work. A very nice atmosphere and surrounded by good friends, genuine artists, members Volary group. This could be the definition of excellence in visual art. I'm in Kamenice nad Lipou, and in the framework of my visual speech, the name is Tectonic Vision. I try to encrypt or to explain parts of the nature, landscapes, architecture, and if you are looking for an interesting experience in visual art, Kamenice nad Lipou, it's a very place to go. Tak jo, vážení hosté, mé jméno je Pavel Longin a já vás tady vítám na 22. ročníku uměleckého sympózia Jana Němčíka, které každoročně pořádá naše firma Eče Automotive Kamenice. Umělecký sympózium založil v roce 2002 právě pan Jan Němčík, který touto tradicí chtěl podpořit umění. Dobrý den, moje jméno je Sarka, Vasil Sarka. I'm coming from Romania. Promiňte, moje čeština není dobrá. I worked here in the year 90s, few years, but I can sustain my speech, and excuse me, I will try to continue in English. If it is a problem, my friend can translate. I'm a member of Fine Artists Union in my country, and I'm very proud. Last year, together with some friends, being here, we have a new group, a new initiative, Volaris. So, in Romania, it's a tradition, the painter to shut up, to say nothing, because he can say a mistake or to say something against the critic, or because he expressed himself here
but I can be quiet because first of all I want to thank you for your presence. And second, few words about my work I can say. I'm graduating in IT and electronic many years ago. And my art is can be not be in far away from this reflex. My project I developed in the last year has a name, Tectonic Visions. With these layers on vertical or horizontal, I try to encrypt the beauty. I try to encrypt the beauty of the nature, like this, Vysočina, the matinal, the morning. I can encrypt a feeling, the way to the sky, and I can encrypt the music. I like Bach, I like pre-classic music. Being here, I have a very interesting feeling. First of all, I'm in Czech Republic and I like your country. I like your land. I like your tradition. Two, I was together with my friends. And three, I painted in a very, very special place. I feel myself like in 13th century. I look for my sword. And now I saw a ferry near. And if my paintings are good or bad, probably the ghost worked during the night. Thank you very much. Thank you very much. Pocházím z Moldavska, žiju v táboře již 37 let, protože jsem potkal ve vlaku jednu holku, která se ukázala být Češkou z tábora. K té příležitosti tady jsme na zámku. Napadá mě taková historka, když předložili Churchillovi rozpočet na další rok v době války, tak koukal na to a říká, chybí tady rubrika kultura. A říká, Sire, je válka. A řekl slavnou větu, tak proč bojujeme, když nemáme kulturu? Proto říkám, že a jsem přesvědčený, že to, co děláte, pane ředitele, je to skvělá věc. Historie ukáže, že jste byli hrdinové, protože co po nás, co zůstává v dějinách, tak je kultura, architektura, film, poezie a výtvarné umění. A jsme šťastní, my 4 jsme tady byli, zažili jsme krásný 14 dní. Představte si, tady ty scény, když by mohli mluvit, tak bychom řekli hodně věcí. A proto pro nás, umělce, je cílem se snažit trošku procítit tady to všechno, co nám oni řekli po noci. I ve dne, tak vidíte tady. To, co tady vidíte, se nedá malovat až 14 dní. Protože my hodně obrazů nosíme v hlavě a v závislosti na tu atmosféru, na energii, která je nám tady dáno, tak navazujeme a malujeme. Protože obraz není malovaný za týden, řekněme, nebo za měsíc, je malovaný celý život. My nesmíme zjednit si, že děláme na metry, ale tam je ta zkušenost celoživotní. Existují 3 pravidla pro malování, pro malování obrazu, pro sochání, pro různé umělecké zážitky, ale sláva Bohu, nebo bohužel nikdo ji nezná. Proto tolik lidí se dali na takovou cestu, která se jmenuje kultura a výtvarné umění. A v době, když momentálně prakticky neplatí žádný kanon, jak dříve se malovalo pod určitý kanonu, tak teď hodně lidí manipulují další lidi a proto je třeba být pravený vnímat, co je kvalita. Tak jeden z mnoha kritérium, jak hodnotit kvalitní umění, my jsme tady všichni učitelé, pedagogové, takže máme trošku na starosti takové věci.
A jeden z těch kritériů hodnocení obrazu je první dojem. Jestli autor do toho dává cit duše, tak člověk, když se naladí na vlny, co vyzařuje ten obraz, to umělecké dílo, tak to vám vrátí. Takže obraz pro mě je jako ženská. Není třeba rozumět, není možný rozumět, je třeba to pocítit. Takže to tady to vidíte, jsem maloval ze zámku, nebo do zámku. Vytvořil jsem takový imaginární okno a člověka. Člověk a okno. Prostě stále koukáme přes nějakou hranici, přes nějaké dveře, přes okno a to je ta atmosféra. Není třeba o tom hodně mluvit, protože každý si tam najde. Tady je větší monumentalita, jmenuje se Česká archa. Vnímám, že jsem věčný cizinec tady, přestože žiju půl života, tak vnímám tu Českou archu, to všechno, ta loď, která je tady, lidi, protože největší zlato, co má národ, to je národ, to jsou lidi. A tam dál zase je hudba vašeho kraje, stále jsme chodili pěšky nebo autem, a to jsou partitury pro jednotlivé muzikanty a jako orchestr, který vytváří příroda. Děkuji. Já jsem Michal Dubnický, přijel jsem z Kolína, kde působím jako ředitel na základní umělecké škole. A přiznám se, že v Kamenici nad Lipou jsem poprvé v životě a stejně jako mý kolegové jsem byl velice příjemně překvapen místní atmosférou, velice klidnou atmosférou, krásným zámkem, na kterém dokonce jsme mohli bydlet, což samo o sobě už je jako zvláštnost a zajímavost. V noci jsme se bavili o tom, kolikrát jsme slyšeli vrznout nějakého ducha. Taky je tady krásná příroda, jak už také bylo řečeno, kterou jsme měli možnost se trošku s ní seznámit nebo se ní projít. Takže určitě asi i v těch mých obrazech se to obtisklo a objevilo. Například u toho středního obrazu, u toho triptychu, tam se taky projevilo to, o čem mluvil Teo, že vlastně malujeme obrazy celý život. Já jsem kdysi dávno v mládí měl to štěstí, že jsem mohl lítat ve větroni. Absolvoval jsem základní výcvik, takže tam můžete možná vidět trošičku vliv takového nadhledu z výšky. Obraz se jmenuje Vysočina. Jsou tam nějaké takové ještě i obdélníčky, které by měly snad vyjadřovat nějakou moderní dobu, která se kraje vždycky nějakým způsobem obtiskuje. Nicméně ta krajina ve své podstatě zůstává stále stejná. Pokud si ji sami nezničíme, tak zůstane navždy. Ten poslední obraz, jak sami vidíte, se tematicky dost liší, ten je inspirován nějakým průmyslovým prostředím, které jsme měli možnost s kolegy navštívit, takže to se tam takto obtisklo. Já bych podobně jako Vasile řekl, že je výborné, že se takováto akce tady pořádá, takže dík patří všem, kdo mají zásluhu na tom, že se sympózium uskutečnilo a taky všem těm, kteří se tady o nás starali. Já bych taky rád poděkoval všem svým kolegům, s kterými jsem tady měl možnost strávit čas. Podařilo se nám tady vytvořit skvělou tvůrčí atmosféru a já věřím, že to na těch pracech je i vidět. Pokud budu mít příležitost v budoucnu, určitě se rád zase na toto místo vrátím, anebo kamkoliv jinam s těmi výtvarníky, s kterými jsme tady strávili příjemný čas. Samozřejmě za výtvarníky mluví především jejich práce, ale dneska máte jedinečnou šanci, my jsme tady všichni přítomní, pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat, tak vám budeme plně k dispozici. Věřím, že se mnou kolegové souhlasí. Takže ještě jednou děkuji všem, kdo nás sem pozvali, kdo se o nás starali, i svým kolegům, i vám za to, že jste přišli. Přeji hezký zbytek odpoledne. Krásné páteční odpoledne, dámy a pánové. Já bych vám opravdu rád poděkoval za to, že jste přišli v tomto počtu a poděkoval, tak jak tady mnohokrát zaznělo, především našim hostitelům za to, že nám vytvořili nádherné podmínky pro práci. Já jsem zapomněl se představit na začátku, moje jméno je Vít Pavlík a měl jsem tu čest strávit nádherné 2 týdny se svými kolegy v tomto úžasném prostoru na zámku v Kamenici nad Lipou. Teodor Buzu toho na začátku řekl hodně podstatného, jsou to věci, o kterých jsme se bavili, které je důležité, aby tady zazněly.
A já bych rád doplnil několik takových myšlenek. My jsme založili před asi 2 lety skupinu volaristů. Takové nové umělecké hnutí volarismus, který vznikl naprosto spontánně, z výborné atmosféry, z výborné nálady právě ve Volarech, kde již 9. rokem pořádám podobné sympózium mezinárodního charakteru, kterého se tady účastní letos, nás tam bylo 28, takže to je organizačně trošičku masakr a i přesto v tomto prostředí se podařila vytvořit skupina, která je daleko menší, je to 7 lidí, zakládajících členů z tohoto uměleckého hnutí, kteří si rozumí. A o co nám jde? Důležitá je kvalita v současném umění, důležité je porozumění a vzájemný respekt mezi umělci. A já si myslím, že to setkávání posouvá naší práci dál. Já sám osobně se přiznám, že když jsem byl mladší a začínající, tak také jsem si myslel, že musím tvořit někde doma v ateliéru, aby to nikdo neviděl. A je to asi takový, pro ty výtvarníky je to úplně jiný postoj, než mají třeba muzikanti nebo herci, kteří jsou zvyklí chodit svojí kůží na trh a veřejně se prezentovat. Ale to spojení a práce dohromady mě začalo strašně posouvat, protože já bych se vlastně vůbec nevyvíjel. A když mám možnost strávit s kolegy pracovní týden, tak se vzájemně ovlivňujeme. Nejde o to, jak vidíte tady, my nemalujeme vůbec stejně, ale jde o to, že můžeme ty problémy diskutovat, že si můžeme vzájemně poradit a daří se nám to naprosto exkluzivně a já si toho strašně moc vážím.